Naš klíčový slib, naše koalice spolu, já jsem přesvědčen, že klíčový slib, který jsme v těch volbách dali a mimo jiné základě teda jsme ty volby vyhráli, že dáme do pořádku státní finance. Od začátku říkáme, že na to není bezbolestný recept. Když chcete dát do pořádku státní finance, tak máte jenom dvě cesty a kombinace. Snižujete výdaje, to znamená, někdo z těch, kdo byl zvyklý dostávat peníze z veřejných rozpočtů, jich dostane méně, to je jedna cesta. A druhá cesta, že zvyšujete příjmy, respektive, že tím pádem zvyšujete daně. A ten, kdo platil nějaké daně, bude platit o něco víc. My jsme zvolili kombinaci. Jsem přesvědčený, že jsme tu zátěž a ten negativní dopad, a to je bezespod v těch konkrétních opatřeních, že jsme rozprostřili a rozložili. Nicméně jsem přesvědčený, že ve středně době v dlouhodobém hledisku to České republice, to znamená občanům České republiky, vyplatí, protože v okamžiku, kdy budou státní finance v lepším pořádku, v lepším stavu, než jsou dneska, tak může poskytovat i kvalitnější služby. A pravda je taková, že služby státu potřebují zejména nízkopříjmové skupiny. Pro ty je podle mě ten stav veřejných financí důležitější. A my jsme se snažili, aby na tyto skupiny ta opatření dopadla co nejméně. Pane ministře, ale nebudou ty výsledky pozitivní z vašeho pohledu ve chvíli, kdy vy už budete v opozici? A za druhé, nestane se to, že vás budou sice chválit komentátoři v novinách nebo ekonomové, že jste snížili schodek rozpočtu, ale ta veřejnost už to prostě neunese a nedá vám ve volbách hlasy? Tak kdybych chtěl žertovat, tak to se těším na tu dobu, až mě budou chválit komentátoři v novinách, ale to je pokus. Ne, tak buď jste přesvědčeni, že děláte správnou politiku, víte, že jsou rizika a že některé kroky jsou nepopulární a mohou se odrazit ve výsledku voleb, jak jednotlivé volby přicházejí za druhou, nebo se pořád bojíte, co by to udělalo, jestli by mi to nevzalo voličskou podporu a pak neděláte nic. No a my jsme se rozhodli pro tu první, podle mě těžší cestu, ale správnější cestu. To riziko samozřejmě existuje, já ho nechci zlehčovat. A to vysvědčení toho, co uděláme, neudělají ani naše názory, protože my si myslíme, že dobře nebo špatně, ani komentáře, omlouvám se, ale rozhodnou voliči v příštích volbách za to ocení nebo ne. A lesby se stává, že následující vláda sklízí jako pozitivní body toho, co byla předchozí vláda, ale taky negativní, v jakém stavu jsme tady veřejné finance. To je součást demokratické politiky. Žádná strana v demokracii nevládne na pořád a u každé volby hrozí, že skončí v opozičních lavicích. Myslím, že politika se dělá z vládních i opozičních lavic. A poslední dotaz. Děkuju za upřímné a přímé odpovědi, ale pane ministře, není to riziko, že tahle země může jít po volbách 25, řekněme, určitou antievropskou cestou, že se může ohrozit pro západní směřování, že se můžou dostat lidé, kteří budou jakoby té zemi, říkám jako variantu, ubližovat mnohem více, než jestli schodek rozpočtu bude takový a takový. Není ta cena za to příliš velká? No my musíme všechno pro to, aby ta rizika zůstala riziky a nestaly se skutečností. Jo? Je to naše úloha, naše společná odpovědnost. Myslím si, že tomu volíme adekvátní kroky, protože přestože teďka je to jasné, že intenzivní debata kolem ozdravného balíčku. Když na tohle podíváte objektivně, tak jsme to skutečně rozložili, snažili jsme se udržet sociální smír a bude na nás, jak budeme vysvětlovat ty kroky, abychom to riziko eliminovali a aby takové síly volby nevyhrály. Já to nepodceňuji, ale je úkol demokratických stran, aby v tomto byly úspěšné. A souhlasím s vámi, že mnohem důležitější je jednak naše směřování, za druhé ochrana institucí a mnohem méně důležité je než by to málo zkusit města financí. O něco mají důležité je konkrétní stav, jestli deficit příští rok bude tolik nebo netolik. A já když jsem vstupoval do vlády a když jsem prezentoval jaké své čtyři základní priority na ministerstvu financí, tak jednou z nich bylo vrátit důvěru občanů ve stát. Jo. Že třeba se jim to nelíbí, třeba se jí to dotýká, ale mají mít pocit, že ten stát tomu přispěje spravedlivě. A my jsme se v tom balíčku snažili spravedlivě a tu zátěž rozložit. No, jak se nám to podařilo, jak to budou vyhodnocovat občané, no to uvidíme. My jsme se snažili to spravedlivé. Jestli jim to takhle dokážeme vysvětlit, a jestli to tak za rok pochopí a říkám ano, to bylo správné, protože dopředu to logicky opozici ty dopady přehání. A taky třeba opozici na správná rizika. My můžeme se z toho poučit a to riziko snížit. Uvidíme za rok a půl.